Kobeřicích zorganizovali vánoční dílnu. Dnešní odpoledne je věnováno především té naší předvánoční atmosféře, která nás za chvilku čeká. Na akci si mohli malí i velcí vytvořit krásný svíce na adventní tabuli, ale i vánoční přáníčka pro své blízké. Toto odpoledne si připravilo Sdružení Čtyřlístek ve spolupráci se základní školou v Kobeřicích s paní Naďou Šitkovou. Děti si zde mohou vyrobit s pomocí rodičů přáníčka, vánoční přáníčka. Potom zde máme plstění, to znamená, že si mohou na baňky pomocí plsti zapichávat různé ozdoby na stromeček. Dále tady máme výrobu broží, to je zase kousky látky, se točí do kolečka a může se to připnout, vypadá to velmi hezky. Dále eukanistika, to znamená, že to jsou voskovky a pomocí žehličky se dělají přáníčka. Myslím, že dětem to velmi jde hezky a baví je to. Práce šla všem od ruky a tak brzy bylo hotovo mnoho krásných výrobků, které všechny přítomné potěší o to více, že si je vlastnoručně vyrobili. Dále tady máme malování baněk pomocí lepidla a třpitek a výroba svícnů. Taky si mohou děti nazdobit svícny a jako poslední stanoviště je výroba vánočního papíru a zapalení dárečku. Dále tady máme volně k prodeji vánoční ozdoby, keramiku, med, perničky a podobně. Já jsem si přišla vyrobit přáníčko a baňku. Přišla jsem si vyrobit baňky, přáníčka a skoro všecko. A teď jsem si tady přišel vyrobit baňku a už budu mít pomalu všechno vyrobené. Chodí tady samozřejmě maminky více, ale jsme velmi rádi, když navštíví celé rodiny tady ty naše akce, protože aspoň vidí, že ty jejich děti to opravdu baví. Určitě jsme přišli něco vyrobit a taky se inspirovat. No já myslím, že to jsou perfektní akce pro děti i pro dospělé a přála bych si, aby takových akcí bylo o hodně víc ještě. Přišel jsem tady se naučit něco o těch umění, no. Kamarádka mi tady vytáhla s dětma, ať si jdeme něco vytvořit. Návštěvníci si vyzkoušeli mnoho různých činností, které je inspirovaly, ale i nalákaly na další ročníky této akce. A každý si může vyrobit za symbolickou částku, jaký výrobek chce. Ráda bych poděkovala hasičům z Kobeřic, kteří nám poskytli vlastně místo. A především zase ochota lidí, kteří nám přijdou pomoct na tuto akci a podpořili nás zase v tom, co si tady přejeme, aby tady v Kobeřicích bylo. Z Kobeřic Markéta Janíková.